Ty jo, to ještě v Puerto Riku, koukej na něj, na ten výhled, holy. Já, Jake Paul a John Mariánek, poděkování. OK, pojď do mě. Borci, jak jsem v Jakeově house'u jako, no. A dokázali jsme to. Jake Paul mi podepsal papírovýho Johna Mariánka. Kámo, tamhle stojí, já nevím, jestli on je vidět teďkon. Má takový žlutý trenky. A to setkání bylo úplně šílený, kámo, já jsem to vůbec nečekal, prostě my jsme úplně šprechtili a on na mě házel joky, já jsem mohl házet joky na něj a prostě dal mi svůj mega drahocenej čas, teď jsem tady prostě v nějakým... Náhodou, vedl si dobře v rámci angličtiny, ok, vedl si dobře. Úplně ultimátním house, kámo, teď tady stojím... Zítra bude někdy ten Steven Song, koukal jsem, že má vycházet. V nějakém altánu prostě, který... V době, kdy tohle bude na YouTube, tak už bude venku ten song, si myslím. Vypadá jak normální dům. Kámo, za mnou je úplně obří televize, která je velká jak prostě tabule prostě. A... To je televize? Tato ta televize je prej největší televize v Puerto Riku. A prostě šílený. Takže tak, má tady úplně šílený bazén, kámo. A tak, nevím, co bych vám měl ještě říct. Big seš v popisku. Oh! What the fuck? Okay, actually? Actually? Dále, jak říkal taky Bigge ve své reakci, tak si sem mám dát nějaký odkazy na své sociální sítě? Ok, actually, kámo, Steven, dvoj TV jako svině. Actually, dvoj TV, Steven, holy... Ok, insane, insane. A pak, že reakční kanály nemají nic pozitivního pro společnost. Jo, já vůbec nevím, jak tohle video mám pojmout. Je to prostě úplně... neskutečný. Takže děkuju všem, kdo jste mi pomohli si splnit ten americký sen. Já vůbec nevím, kdy tohle video vydám. Dej mu like, vydávám už. Kdy ještě vycházejí videa, tady, co tady všechno zažívám. Ale myslím si, že to vydám až jako naposled, až to všechno John vydá. Takže děkuju ti, Johne, za všechno. Děkuju všem za to, že jste mě vůbec zvolili, protože... Vypadá jak Oppenheimer, chat, já jsem to pochopil, To hlasování bylo úplně šílený a už se ani popravdě nepamatuju, kolik... Černé, teď do té to byl Thomas Shelby, ale oteč to je Steven Oppenheimer Gash, musíme se seznámit. Hlasovalo lidi asi 60 tisíc lidí a já jsem měl víc než všichni dohromady, co tam byli ty soutěžící. A to aj bylo odběr, šílený, dobře, ale musíte taky. Zjištění. Takže děkuju všem influencerům, jako je třeba Kazma, Maru Rosecká, Johnny MKV, Gamba. Kdo je ten Gamba, ale? Koleso, Charlie Šrámek a spoustu dalších. Všem vám hrozně moc děkuju, že jste mi tohle splnili. Hrozně to pro mě znamená. Já si myslím, že tohle mi i změní život. Že teď se můj život bude odvíjet úplně jiným směrem. A tak. A Johne, děkuju ti moc, že jsi mi tohle všechno vlastně... Johne, a děkuju ti hrozně moc za všechno, co jsem tady s sebou mohl prožít. Kámo, já už to beru, jako kdyby jsi byl můj kámoš prostě. A je to úplně... Chat actually, Steven překonal tu lačku. Většina diváků má parasociální vztah, nicméně... Steven ten parasociální vztah vzal, zmačkal ho a udělal z toho reálné přátelství. Je šílený to. Díky moc za všechny zážitky. Díky moc za to, že jsem se tě mohl na cokoliv vždycky zeptat a ty si mě nějak jenom neodbil a normálně si se mnou kecal, jak kdyby jsme byli kámoši prostě nejlepší. Takže děkuji ti za tohle všechno. Díky ti za to, že jsi tady za mě všechno, kámo, platil, to bylo úplně šílený. To já jsem, jak kdybych měl nejlepší dovolenou v životě prostě. Top zážitky, jsem all rád, inclusive, že jsme to všechno ve zdraví přežili. Kámo, jsem mega rád, že ti žralok neukousnou. A... že jsme přežili všechno, protože ty sám víš, co jsme tady všechno zažívali, že některé věci byly úplně mega šílený. I sám si říkal, že je to úplně bizár, že si nečekal, že budeme zažívat až takovýhle věci, že seš rád i že tu jsem, si mi řekl, že... Ale jak já už jsem říkal v nějaké předešlé reakci, tak ta série se Stevenem si myslím, že pro spoustu lidí bude fakt jako legendární. Jo, že to bude, bych to až pomalu přirovnal třeba že k čarovnému Minecraftu s Mentem a Gamerem, že bude hodně lidí, co si myslím, že se na to prostě jako rádi vzpomenou. Že to je fakt něco, co tady u nás ještě nikdy nebylo a je to taková nová lačka na nějaký podobný druh kontentu. Super mega věci, ty co tam teďko děláš, Johne, tyjo. Doufám, že tenhle ten můj americký sen nekončí, že si splním ještě spoustu nějakých zajímavých
zážitků i svých zážitků z mýho bucket listu, který jsi mi pomohl úplně neskutečně prostě vyplnit a fakt mega moc. Nevím, jak bych se dostal třeba prostě k některým zážitkům. Myslíš, že bude Steven v Americe 3? Já si nemyslím, že už by to možná Marianek hypoval na Steven v Americe 3, ale že sem tam Stevena třeba zakomponuje do nějakých videí. Aby to mohl dělat nějak víc jako pravidelně a nemusel z toho vždycky dělat nějakou novou sérii. Zážitkům, protože to prostě nejde třeba let helikoptérou prostě nad Miami, rybařina prostě, různý úplně topový jídla, jako nějaký zlatý burger prostě, pak se jet podívat na aligátory a vůbec jako vidět celou Ameriku a vysvětlovat mi ty věci, jak to tady chodí, seznámit mě s novejma lidma. Nemyslím tím úplně třeba Jake Paula, ale i ostatní lidi, jako tady ty Američani, jsou strašně úplně šíleně happy mi přijde a brali všechno jako strašnou srandu, takže díky ti moc za všechny tyhle ty zážitky. Správní lidé na správný místě. Já popravdě vůbec nevím, jak se tady z tohohle mám už jako rozmluvit, co bych vám... Jaký video z té série tě bavilo nejvíc? Se vám podívám. Čeje, co za vás bylo nejlepší z té série? Musím podívat. Ale tak vezmeme první z jedničky, OK? Steven v Americe 1. To začalo od... Kde to začalo? Tady od tohohle. Od tohohle to začalo. Z tohohle si myslím, že bez debaty bylo nejlepší to první video. To první video si myslím, že bylo reálně nejlepší. Když poprvé vzal Stevena do Ameriky. Z té první série. To bylo za mě nejlepší. Tam jak byla ta, jak ho přeměnil, což zní divně, ale jak z něj prostě udělal úplně novýho člověka, tak to bylo hodně jako zajímavý vidět a podle mě to byl takový dobrý starter na to. Proč tady bylo taky setkání s Jake Paulem? To byl Bage, je určitě. A z té druhé série, tam těch videí bylo víc, takže samozřejmě jako to, že některý byli trochu speedrunutý, a si myslím, že tam šlo trochu poznat, že některý jako nebyli úplně nejvíc dotažený do konce, jako třeba ta raketa, což jako já chápu, že to jako nebylo úplně něco, co mohli ovlivnit, ale i tak to je škoda. Ale přemýšlím, co z tohohle bylo nejlepší z té druhé série. Hele, mě asi nejvíc bavilo... Ten Paul byl samozřejmě super, to finále. A hnedka potom bych řekl, že ten strip club mě asi bavil nejvíc. Což taky nezní dobře, ale chápete to, jak byl v tom Puerto Riku, tak to za mě bylo jako hodně v klidu. Tady takhle, když to jako řeknu blbě, tak tady tyhle byly jako víc takový basic věci, prostě let helikoptérou a nějaký další atrakce v Americe, jo. Ten klub a to setkání s tím Paulem byly takový jako hodně netradiční a neobvyklý videa, takže ty za mě byly fakt jako super, ty jsem si moc užil. A kdybych si to měl asi vybrat, tak bych dal asi... Je možná to Puerto Rico, to bylo za mě fakt super, když tam přiletěli poprvé. Tady tohle je top 3 za mě z té série. No, jsem zvědavý, co John navaří dál? Tady měl ještě říct, co bych ti tady měl i Johne tobě říct v tomhle videu. Prostě je to strašně epický, kámo. Úplně si říkám popravdě, že nechápu, proč ty lidi taky nesoutěžili. Já jsem popravdě čekal, že to bude úplně šílený. A když už mě napadnul tenhle ten nápad, tak jsem říkal, tyjo, to prostě musím dotáhnout. Ale šílený, jak Stevenovi takhle jako jedna série mohla změnit život. A je hrozně zajímavý vidět ten rozdíl toho, když někdo fakt jako se chopí toho potenciálu, co z té série má, a když jako někdo se toho nechopí. Chápeš, prostě úplně v pohodě bych řekl, že to mohl vyhrát někdo, kdo by prostě třeba jako... Ne, že by byl nudný, ale nebyl by třeba moc jako zajímavý, nevěděl by moc, jak dělat jako content do videa. A všeobecně ta série by absolutně vůbec nebyla ani trošičku tak úspěšná, jak byla. Takže já si myslím, že na to měl Steven fakt jako obrovskou jako zásluhu. Jasně, Marianek jako vymyslel ten content všechen, ale myslím si, že kdyby Steven prostě v těch videích nebyl takovej, jaký je, tak by se v životě tak jako nechytili. A hlavně v moment, co vždycky ty videa takhle děláš o někom jiným, tak ten fakt, že tu story toho videa můžeš takhle uchytit, že to není stavěný na tobě jako youtuberovi, ale o někom jiným, tak mi přijde, že to je většinou o dost lepší na nasledování a jako divák se do toho o dost víc angažuješ. A musím točit každý den, protože tohle mi asi změní život, kámo. A změnilo mi to život, protože mám konečně větší rozhled. Daily content. Jak to ve světě chodí, jak vůbec vypadá Amerika, jak to tady všechno je, že jasně, tady americký sen, wow, všude prostě strašně luxusní věci, ale samozřejmě jsou tady i místa, kde to vypadá jak, kámo, ghetto prostě. A všechno tohle se mi ukázal, neukazoval jsem jenom ty pozlátka, ale i
věci, co by se mi tady na tom nemuseli líbit. Fakt děkuju, že jsi to bral úplně celý objektivně a tak. Vydává videa častěji jak ty, to není pravda, chat. Ale mě děkuju všem sledujícím i všem, co to právě sledujete, protože bez toho bych tady bez vás nemohl bejt. I asi se divíte, proč i propaguju pořád Johnovo Hero, tak si taky říkám, ať z toho taky něco má, když už prostě si sem veme nějakýho prostě. To bych se nebál, týdka. Myslím si, že jako určitě má. A chci mu to aspoň takhle vrátit, takže borci, dejte mu aspoň odběr na kanál. Jak tady pořád propaguju to Hero, tak klidně se ho zaplaťte, tak já mám zaplacený a přijde mi, že je to top v tom, že třeba víte, jak John třeba přemýšlí, jak na co kouká a takhle, a taky vám to jakoby otevře oči, takže na neberte to jakoby, kouká. Že prostě propaguju Hero, ale je to fakt, že vám to i něco dá. Jakoby upřímně, já jakoby nerad propaguju něco, co není pravda, ale tohle je fakt pravda, borci. Takže tak. Nevím, co bych vám řekl. Celý jedu za Johnem bylo úplně šílený, epický. Jednička prostě jedu za Johnem. Byla úplně bizár, kámo, úplně jsem to nečekal. A pak mi prostě zavolá po měsíci, ať tam přijedu znova prostě. Jako myslím si, že asi by se většina lidí shodla na tom, že ta jednička byla všeobecně lepší než ta dvojka. Ale zase ta dvojka trvala o dost díl a všeobecně toho kontentu bylo snad dvakrát tolik, co u té jedničky, že jo? To je úplně, že ono se tak jako zprůměruje. A teď mi přišlo, že to bylo úplně ještě víc šílený než ten minulej týden. Jakoby tenhle ten týden byl úplně mega epický. Jsem rád, že jsem tohle ještě mohl zažít, protože jsem byl trošku smutný, že minulý to první jedu za Johnem jsem neviděl Jake'a Paula a teď ho tady prostě vidím a John to prostě domluví. A já mu to i říkal a on to prostě pro mě udělá, že mě seznámí prostě s Jake'em Paulem, kámo, který prostě ho nezajímá nějaký prostě Čecháček prostě z Česka, víš, to nezajímavý, takže tak. Strašně moc mám, děkuju. Děkuju všem, co tady dáváte odběr. Ale i přesto, že na Jake Walla mám názory takový, jaký mám, tak to setkání bylo fakt jako hodně pěkný a bylo to hrozně wholesome. Bylo šla z toho taková hodně jako pozitivní energie. Komentujete tyhle ty videa, budu se snažit natáčet nějaký content. Je to pro mě teda dost složitý, protože berte to tak, že já na influencerinu a na tohle natáčení vůbec nejsem stavěný a všechno jsem se učil vlastně díky té soutěži. A jsem rád i, že hodně influencerů mi pomohlo, že mi pomohl John, jak mám prostě editovat a takhle, že jsem mu mohl koukat pod ruce, co on vlastně dělá. Takže tahle ta soutěž mi dala strašně moc. Jsem zvědavý, jestli udělá jedu za Johnem dvojku. To setkání s Jakem natáčeli 7.6. No, tak to jsem trefil docela dobře. A kolik se zúčastní lidí. Popřemýšlím nad tím, jestli mám soutěži taky, jestli byste to chtěli vidět taky. Ale já chápu, že už jsem tady jednou byl prostě. Ale borci, jakože popravdě, já bych chtěl soutěžit znova, protože tohleto bylo úplně šílený zážitek. A vím, vůbec nedivím. Že to je třeba. Zase na druhou stranu, myslím, že by nebylo fair, kdyby Steven soutěžil znovu. Jo, vám si, že teďka už ty lidi znají, a i kdyby Steven nevymyslel nic, což já jsem jako přesvědčený, že by vymyslel něco zajímavého, ale i kdyby nevymyslel nic, tak ty lidi pro něj budou hlasovat jen z principu, že to je Steven. Jenom malý procento toho, co se tady dá ještě všeho zažít, takže jestli bude jedu za Johnem 2 a budu soutěžit, tak budu moc rád, když mě budete volit a doufám, že se vám to tady líbilo a to je asi všechno pro dnešní video, protože John už jde za mnou, takže vám možná taky řekne nějakých pár slov a je to úplně šílený, borci. Zrovna tady točím děkovní video. Kámo, díky moc za všechno. Je to prostě top, ty vole. Vyhrál, zasloužíš prostě. Jsi prostě frajer, ty vole, co se bude jako. To je úplně šílený. Takže. Co to je za drinky Celsius, jsem to v životě neviděl, co to je? Díky moc, kámo, za všechno, já nevím, ty už jsem z toho úplně vyukaný. Já děkuji, že jsi přijatel, ale já jsem rád, že tady ta soutěž. Však když Steven se skamarádil s Johnem, tak tam může jet i bez soutěže. No, to hlavně mi přijde, že jako nemusí, teďka už je v pozici, kdy nemusí vyhrát soutěž na to. Já si myslím, že kdyby Steven napsal, že hele, já mám cestu do Miami, můžu se tebou třeba na pár dnů stavit, tak chápeš, jako, že je to dost možný, že John řekne OK, můžeme rovnou potočit nějaký videa i tak, že jo? To řeknu znovu. Kamem se tě úplně rozhodil, ty jo.
Ne, já přímo přemýšlím, co se všechno děje, to je ty vole strašně. To je úplně šílený prostě, protože já jsem tady prostě úplně z nicky a teďko mě každý prostě potkává v České republice a ví, kdo jsem. Úplně já jsem byl takový ten týpek zavřený prostě v tramvaji, ty vole úplně s kapucou a nikdo nevěděl, kdo já jsem a teď prostě jdu ven a všichni se se mnou chtějí bavit a kecat prostě a mám teď spoustu přátel díky tobě. Díky týhle soutěži, kamo, já mám tady kámoše i Jacob Paula, v Americe, prostě to je úplně šílený, prostě. Je to crazy, kámo. A já tady taky mám nový kámoši, díky. Kámo, díky moc, soutěži. Že mi bereš, jako že jsem kámoš, ty. Actually. Já si myslím, že těch poslední týden jsme si fakt užili, ty vole, já bych si to bez tebe tady tak neužil. Já bych asi takový věci nedělal, víš co, sám, takže pro mě to jsou taky nový zkušenosti, vole. Bylo úplně šílený. Fakt super. Ale ty vole, pro mě je to teď extrémně nepochopitelný, protože já teď mám Jake, vlastně, kterým je to jako takový profesionální život, se spolu vole pracujem. A teď mám bráchu, vole, rodinu, a teď mám tebe, vole. A prostě je to všechno takový strašně jako mixed feelings, jo, ale jo. Je to úplně neuvěřitelný. Ale prostě tak to trvá, než to vstřebám, ty vole. Já jsem taky z toho úplně hotový. A ten Jasper tam, vole, jaký chcete udělat song ten Steven, co tam natočíme za písničku, jaký beat tam hodíme. A opět, ty vole, teď najednou děláme písničku zase, vole, jako... To bude hit úplně léta. To je vždycky prostě... Já to vždycky ale beru tak, že on sice... Na tu songu se ale ráno těším, jsem za to hodně zvedavý. Dokud se to neděje, tak to beru jako, že to není, víš co? A jsem jako ještě tak jako v klidu a potom, když to přijde, jakoby prostě, to je stejně jako když jsem sem letěl a pak už jsem viděl to Miami, tak jsem kámo dostal úplně vibe do sebe a říkal jsem kámo, co se to zase děje prostě. Kámo, ale si je něco, co mě překvapuje, takže strašně moc těch vlogů netočili na žádnou kameru, ale prostě na telefon. To je jak daleko došla technologie. YouTubeři už ani nepotřebují obyčejný kamery, prostě vezmeš telefon, sám o sobě, pch, a jedeš. To je úplně bizár. Prostě. Takže mě bylo třeba dneska ráno, bo já jsem říkal, že ani nevstanu, jak jsem byl unavený a prostě dokopej se sem a najednou, vole, teď mám energie, vole, že bych mohl zabinout maraton, kámo. Ale mě je úplně šílený, že prostě to se mnou tady zvládáš, kámo, jsi se mnou tady 24 hodin 7. To. A prostě, ještě jsi mě ani jednou nezabil, tyjo, a je to prostě strašná prdel. Jak ani jednou nezabil. Čau, čau. A jak jste to viděli, já nevím, co mám říct dál, prostě doufám, že to nějak sestřílám, doufám, že tam je aspoň vidět naše ksichty, protože vidíte, že já vůbec neumím natáčet, protože tohle jsou pro mě úplně nový zážitky, učím se úplně nový věci. To je úplně šílený, kámo. Já jsem tady prostě si plácnu s Jakem Paulem. Takže čau, dejte odběr a sledujte Jake můj život Paul. Dál, protože můj život se odvíjí od toho, když se ti nechce. Nebo já nevím, co mám říct, kámo, poslední věci, to je prostě úplně mazec. Song, jo, jdu točit song, tak čus. Brácho, vůbec nevím, jak jsem se sem dostal! To je epický! Yeah! Kámo, holy yeah! Banger. To studio je ale hodně pěkný, se mi líbí. Dvoj TV song, přesně.